V první řadě bych chtěl říct, bratře a sestro, v žádném případě naše myšlení nesmí vést člověk. V žádném případě, za druhé, naše myšlení nesmí, nebo nebuďme poddaní, aby naše myšlení vedl ďábel. Za třetí, naše myšlení nesmí vést historie nebo naše historie. V žádném případě nesmí mít vliv na náš život. Za čtvrté, v žádném případě tvoje myšlení v Kristu Ježíši nesmí vést ani tvoje manželka, ani tvůj muž, ani tvoje děti. Kdo má vést naše myšlení, je Boží slovo. Protože ono je samo pravdou. Rozumíte mi? Lidé, manželka, děti, všichni, kteří můžou i moudře mluvit, ale jsou to lidi. My můžeme mít postoj s tím, že se navzájem pozbuzujeme a radíme se. Ano, ale v každém myšlení, v žádném případě, nesmí tvoje myšlení být, moje žena doma říkala, můj manžel mi doma říkal, paní Nováková říkala, moje děti říkali a víme, že to je mimo božích věcí. Včera jsme se bavili s bratřem a se sestrama trošku o zkušenostech. Někdy naše zkušenosti, které fungují, jdou nad boží slovy. Na to je třeba, aby jsme se zamysleli, bratře a sestro. Některé věci můžou fungovat skvěle. Můžou být skvělý, moudrý, může to dokonce jaksi nést i nějaké ovoce, ale není to z Ducha Svatého. A to je ty zkušenosti, které jsou mimo písma, vedou naše myšlení. Protože naše myšlení už není. Je to psáno v písmu, je to podložené písmem, ale naše myšlení je, ono to funguje. Ono se nám to vyplácí. Ale není to podložené písmem. Ďábel nikdy nepřijde a neudělá bu-bu-bu na křesťany, on přijde jako anděl světla, to písmo Boží říká. Na dalším místě Boží slovo říká, buďte ostražití. Hlídejte svůj život. Ďábel totiž přichází, aby kradl, mordoval, hubil. Přichází jako lév, rozhoucí, hledá, koho by sežral. Opatrnost je velmi důležitá vlastnost křesťanských životů. A to je to, co bych chtěl, aby vaše myšlení, především určitě, může ti poradit manžel, manželce, manželka může poradit manželovi. Máme tady také modlitbu, kdy hledáme, ale v žádném případě, jestli víš, že to není v písmu, ale žena, nebo muž, nebo děti, nebo pastor dokonce to řekl a není to v souladu s písmem, nesmí to víc tvé myšlení, protože jsi potom vedený člověkem. Zkušenosti jsou velmi dobrá věc a máme za sebou nějaké zkušenosti, včetně mě, včetně vás, víme o tom, ale ty zkušenosti nesmějí vést na svůj život, že to fungovalo, tak to bude fungovat i dneska. My musíme mít ty zkušenosti na základě Božího slova. Že to je vždy podložený v souladu s Božím slovem a víme, že to je vyučování Ducha Božího, slova Božího, toho, co nám přineslo Boží slovo. Když se dneska podíváme do církví, tak spoustu lidí dělají nějaké zkušenosti a když jim řekneš, ale to v Biblii není, to nevadí, ale nám to tak funguje. Ale to je hloupé, protože se dostaneme potom do těla a děláme věci, které jakoby vypadají hezky. Přijdeme do církve, všechno funguje, všechno je tak skvělý, řád, ale my víme, že tady není nějaká sůl. My víme, že ty věci, ač vypadají dobře, je to perfektně zařízený, všichni vědí, co mají dělat, je to nalajnované všechno, ale my víme, něco není v pořádku, protože písmo na to říká něco jiného. Rozumíte mi? Ono můžou věci některé vypadat dobře. Poslouchejte, dva kazatele můžou kázat stejnou věc, můžou oba dva stejně plakat, ale u jednoho cítíš, jak ti to jde do srdce a u druhého nemáš pokoj. To je Duch Svatý, který nám to dává. Fungují oba dva dobře stejně, ale jeden je z Boha,
jeden není z Boha. Jak říká Boží slovo, dva budou na poli, jeden bude vzat. Dělali stejné věci. Oba dva spali, jeden byl vzat, druhý nebyl vzat. Boží slovo je nám dáno proto, aby vedlo naše myšlení. Vzpomínám si 1. Korinským 2.16, tam je napsáno, že máme myšlení Boží. Nebo naše mysl je napojena na Boží věci. Každou myšlenku dáváme nebo do pojednanosti Ježíši Kristu. Ano, uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. Kristus je slovo. Ano? A to je velmi důležité. To je 2. Korinským 10.5. A v přísloví je napsáno, aby jsme svoji mysl dávali k Božímu slovu. Uveď svoji mysl do Božího slova. To je velmi důležité. A proto moje touha je, aby my jako duchovní bytosti jsme byli vedení Božím slovem. Aby jsme opravdu byli ostražití. To neznamená, že nebudeme už nikoho poslouchat. Protože manželka může mít dobrou moudrost. Může ti říct moudře, ale jste už na to dva. Ano? A v té modlitbě Bůh vám odpovídá. Někdy manžel může vidět něco špatně a manželka zrovna je ve světle. A tak to přijmeme a řekneme, pane, je to z Bible, je to z biblického hlediska, mám v tom pokoj, dobře, děkuju ti. Ano, rozumíte mi, to ne, že budeme odhazovat tyhle jakoby moudrý věci, protože máme i dar moudrosti. A jsou tady bratři a sestry, kteří i nám můžou poradit správně, ano. Ale nesmí to být nad Božím slovem, rozumíte mi, nesmíme být vedený, že někdo mluvil moudře. Nesmíme být vedení ba nějakým proroctvím. Proroctví, poslouchejte, není nad Boží slovo. Na to nesmíte zapomenout. Proroctví je nám dáno, nemáme pohrdat proroctvím, ale není nad Boží slovo. Jak to nesouhlasí s Božím slovem, přemýšlejte o tom, kontrolujte to a modlete se, co Duch svatý přináší. Ano, musíme být opatrní, kor v poslední době. Proč o tom mluvím? Když se podíváme dneska do světa, tak spoustu křesťanů je vedené ničím jiným, než ne Duchem svatým a Božím slovem. Náš pastor říká, u nás církvi to tak funguje, no my doma na domácí skupince, manželka mi říkala, můj ten kamarád mi říkal, ale ani jednou Boží slovo říká. Rozumíte mi? A ono se to začíná teď hodně jakoby objevovat a přicházejí více zkušenosti než Boží slovo. A to je velmi důležité. A to bych chtěl, aby každý z vás byl opravdu opatrný a moudrý. A hlavním způsobem, nebo hlavně je to, aby jsme na modlitbách hlídali sami sebe, jestli jsme vedeni Božím duchem, který nám přináší Boží slovo. Protože Pán Ježíš řekl, on mě oslaví, neboť svého vezme a připomene vám. On vám připomene všechno, cožkoliv jsem mluvil vám. Vidíte to? Takže Duch svatý zase bude ukazovat na Ježíše. A Ježíš je to slovo. Ježíš nikdy nepůjde proti slovu. Jestliže něco Ježíš řekl, tak to trvá věčně. Rozumíte mi? No tenkrát to Ježíš řekl apoštolům, no dneska už to není. Ne, Ježíšovo slovo je věčné. Židům 13.8 je napsáno, včera, dnes, na věky, je stejný na věky. Jestliže jednal dříve, bude jednat i dnes. Jestliže něco řekl dříve, platí to i dnes. Nemůžeme říkat, to platilo dříve. Musíme být vedeni Duchem Božím na základě Božího slova. To musí ovlivňovat naše myšlení. Jestliže ti někdo řekne, že řekne pán doktor něco, že prostě bude špatně, ne, Boží slovo říká, že bude dobré. A tím pádem my musíme být tím vedení. Bůh vždycky rozhodne na konci, jak to bude. Jeho je vůle. On je pánem. On jedná na naší víru, všechno je možné tomu, kdo věří, my to víme, ale vždycky on dělá tu tečku za vším. Na to musíme taky pamatovat, ano? Byli mnozí kazatelé víry, doslova jsem slyšel, že nějaký kazatel si vzal hada do shromáždění, aby dokázal slovo Boží, že cokoliv jedavatého vás, už hady vrátí, budete do kenis, vám neuškodí. On si vzal hada a chtěl to tam předvíst, nechal se ušnout a za to kazatelnou umřel. A on měl na to víru. Vidíte to? Rozumíte? Musíme být vedeni opravdu opatrností, Boží moudrostí a
Ježíš vždycky dává za vším tečku. My máme víru, Bůh reaguje na naši víru, Duch Svatý taky posiluje naši víru a existuje také i dar víry, na to nesmíme zapomenout, ano? A naši víru budujeme se vztahem s Duchem Svatým, ale na základě zase čeho? Božího slova, rozumíte? Jestliže se budu hodně mít rozhovoru s pastorem, to nevybuduje tvoji víru. To, že budeš hodně třeba se mnou a budeme spoustu mluvit, to nevybuduje tvoji víru. Ještě jednou. Tvoje víra neporoste při rozhovoru několika hodin pastorů nebo nějakých evangelistů nebo učitelů. Ne. Na základě Božího slova. Amen. Takže jestliže pastor mluví Boží slovo a dává ti Boží slovo a ty přijímáš to Boží slovo na základě toho Božího slova, roste tvoje víra. To, že se mnou můžeš být, tak můžeš získat jenom zkušenosti za nějaké roky, co já jsem třeba prožil. A já zase můžu získat tvoje zkušenosti v situacích, kde jsem ještě nebyl a ty jsi tam byl. Rozumíte mi? Ale nesmíme, v našem myšlení nesmí v žádném případě vést nikdo jiný než Duch Boží. Víte, kolik manželů je vedený svojí manželkou? A my to potom propagujou v církvi. Ano, já jsem prožil, a mezi řádky včera manželka mi říkala, jo, nebo nějaký tlak na pastory třeba, kaž o tom, no včera ke mně Duch Svatý mluvil, vidíte to, a my už jsme mimo, aby to nějakým způsobem trošku vypadalo. Naše myšlení nesmí víc nikdo jiný než Duch Boží. Řeknu ti ještě jednu velmi důležitou pravdu. Jestliže seš povolaný z Ducha Svatého do té služby a na to místo, tak se nemusíš bát, že ti Bůh v tu chvíli nedá věci k tomu, aby si obstal a aby si to mohl sloužit. Aby jsme nebyli takový ty blázni, který prostě všechno je možný, ve víře všecko a prostě jdeme do nějakých extrémů a modlíme se už za nějaké extrémní věci a všecko je možný a pak když to nedopadne tak řekneme, no ono to nedopadlo, protože vy jste neměli víru a to kvůli vám to bylo, rozumíte? A házíme to na něco jiného. Máme víru. Pán Ježíš jedná na naší víře a všechno je možné, ale vždycky pamatujme, tečku píše Ježíš. Zatím všim vždycky píše tečku Ježíš podle svojí vůle, my nikdy nerozumíme Boží vůli. A Pán Ježíš to jasně říká v Getsemanské zahradě, když se modlí a říká, avšak ne, Pane, jak já chci, ale jak ty chceš. Jo? On věděl, co je Boží vůle. Ale přesto říká, ale ne jak chci já, ale jak ty chceš. Buď tvoje vůle, jako je v nebi, tak ať je i na zemi. Říká Matouš 6, verš 10. Pardon. A jak jsme tady i prorokovali první Paralipomenon 19.13, Hospodin však, což jemu se líbí, ať učiní. To je to, co říkám, když to dopadne někdy úplně jinak, než jsme si představovali. Jako křesťani, my máme i chyby. Někdy si myslíme, že to byla víra, byla to naše touha. Nemusíme se za to stydět, protože jdeme od slávy ke slávě a učíme se. Jo? A někdy já mám víru a jdu do toho, protože Bůh mi to řekl. A ono to nám to Bůh neřekl. Žádná víra to nebyla, ale byly to naše emoce a naše nějaké rozhodnutí. A vůbec to nemělo společného s vírou. Ano, je to, jdeme od slávy ke slávě a učíme se. Takže to není jak na odstudu, ale říct, Pane, mám to za sebou, teď tě budu víc poslouchat. Protože to někdy dopadne extrémně. Dopadne to špatně, jsou za to spoustu ublížených lidí, ale mě to Bůh řekl. Mě to prostě Pán řekl. A to nevidíš těch zraněných lidí, zničená služba, tady to. Bůh mi to řekl a tečka prostě. Hotovo. Rozumíte mi? A v písmu. Bůh mi to řekl. A je to neudlá, to je špatné. To je špatné. Také se v církvi napomínáme a mluvíme, bratře, tohle nebyl Bůh. Ano? A bratr nebo sestra, stejně mi řeknou, hele, budeme se modlit, protože já bych nechtěl, abych dělal něco špatně. Protože člověk je někdy tak přesvědčený, tak jede, protože Bůh k němu mluví a nemuselo to tak být. Rozumíte mi? Víte, kolikrát já za těch 30 let jsem byl přesvědčený, že ke mně mluvil Bůh a splet jsem se. Pamatujme, jsme lidé. Víte, velký proroci ve starém zákoně, když čtete, někdy Bůh mluvil tak úžasné věci. A někdy nemluvil vůbec s tím prorokům. Oni vůbec nevěděli, co odpovědět nebo říct. Můžeme se i zmýlit. A to je všechno, aby jsme to brali v potaz. A půl to směřuje k tomu našemu myšlení. Jak přemýšlíš, tak jako žiješ. Jestliže budeš přemýšlet, že všechno, co máš v emocích, všechno, co děláš, je od Boha a vůbec jakoby nemáš takovou, aby jsme se kontrolovali a hledali před Pánem,
tak ujedeme brzo. Rozumíte? Jestliže se nechci nechat napomínat, vy nic nevíte, ke mně Bůh mluví sám, ujedeme. Je to jenom otázka času. Ano? Protože, řeknu ti jednu věc, jestliže jsi obdarovaný, jestliže jsi ty subje, Bůh si ti obhájí. Nemusíš se bát. Nemusíš se obhájit. On to udělá sám. Protože patříš jemu a sloužíš jeho jménu. Rozumíte, mi to je velmi těžké. Byly časy, kdy já jsem se taky snažil obhajovat, že mě Bůh povolal tak a Bůh mi jenom řekl, nedělej to. Já si tě obhájím. Jestli mi patříš a jestli skrze tebe jednám, já si tě obhájím. Nech to být. Protože je tady další aspekt. Někdy nás trápí, co oni druhý říkají o nás, jak oni druhý o nás slyšeli. A to je naše myšlení. A my potom zbíráme telefony a snažíme se to, znáte to, snažíme se to dávat do pořádku a jsme úplně někde jde a nedáme Bohu šanci, aby on hájil naše poslání v Kristu Ježíši. A jednu věc vím, on si tě vždycky obhájí. A tak je to takovej ten postoj k tomu, aby jsme přemýšleli, každý z nás, bratře a sestro, čím jsi vedený, kým jsi vedený, protože potom ovlivňuje ten druhý člověk tvůj život a pak se dostáváš pod manipulaci a neď jsi svobodný. Historie našich životů. Apoštol Pavel řekl, já běžím dopředu, koukám se na Krista, hledím dopředu a zapomínám na to, co je za mnou. Tohle je velmi důležitá věc, protože někdy historie nás chce dohonit. Představte si historii, že takový ten starý člověk, který byl utopený v té vodě, ano, starý člověk, a stal novej, a ten starý člověk furt tě honí. Furt tě celý život honí a furt jakoby chce, já jsem ten starý člověk, vzpomeň si na mě, co jsme spolu dělali, jak to bylo dobrý, rozumíte mi? A my tohoto starého člověka musíme odvrhnout. My jsme v novém člověku. A všechno je nové, 2 Korinským 5:17. Rozumíte mi? Představ si to, jak tě ten starý člověk furt chce dohonit a furt jakoby chce strhnout do toho starého. A ono to potom vede tvoje myšlení a to je zase špatně. Protože my máme koukat do budoucnosti, máme koukat na zítřek a máme vidět prostě Krista před námi. Neohlížet se zpátky, protože budeme potom jako ta Lotova žena. A to je skutečnost. Potom opravdu se stane z nás slunný sloup v duchu. Budeme stát, protože nás bude paralyzovat náš starý život. Rozumíte mi? Jsme v novým. To jsou věci jakoby na myšlení, víte, o přemýšlení. Aby jsme přemýšleli nad tím, že jsme vážně duchovní bytosti a jsme moudří lidé také. Poslouchejte. Když přijde Duch Svatý, tak teď mi to nějak pán dává. Možná to pro někoho je, nebo do kamery, do internet. Poslouchejte. Když přijde Duch Svatý, tak se dějou úžasné věci. Lidi se třesou, lidi padají a tak dále. Tohle nesmíme nějakým způsobem zatracovat. Ale pozor. Jsou tady také nějaké lidské emoce. Někdy prostě ta církev to tak vyburcuje, že se tam dějou některé věci, které nemají s Duchem Božím nic společného. My musíme být na tohleto opatrní, protože, řeknu vám jedno, Bůh nám dal taky moudrost, dá nám rozumnost a je lepší, abych vám tady půl hodiny říkal Boží slovo, než abych se tady půl hodiny válel a chechtal, aby se šli potom domů. Kdo vám přines lepší užitek? Rozumíte mi? Ale Boží moc tady byla. Pastor se tam smál a ležel tam na zemi. A nám bylo tak dobře, aby jsme se s ním smáli. Ale žádný užitek to nevzalo. Pozor na to. Ono se to může stát, ale to všichni víme. Ono se to může stát. Jakýsi příběh, jedna žena v jedné církvi velký přišla k pastoru a říká, pastore, já si nemůžu pomoct. Byli chvály. Já se mám postavit za mikrofon a zasyčet jako had. On říká, no co to je strašný, tady tě ještě tady budeš tady dělat nějaký ty. Ale Duch Svatý říká, nechy. Jsou určitý věci, kterým nerozumíte. A nedalo mu to, protože byl poslušný Boha, tak řekl, dobře sestro, já to prostě riskru, ale cítím, že mi jakoby Bůh dal zelenou na to. Taky dal mikrofon, ona zasyčila jako hlad do mikrofonu, přišla Boží moc a lidi byli vzali z démonu. My tomu nerozumíme. Jsou to duchovní věci. My nevíme, proč Bůh takhle někdy jedná. A viděli jsme spoustu. Ale poslouchejte, naše myšlení nesmějí vést tyhle ty věci. Rozumíte mi? Naše myšlení nesmí ovlivnit to,
dneska jsem nespadl, dneska jsem se nesmál, dneska pastor se nevál na zemi, tady jasně něco špatně. Rozumíte mi? To je právě to, aby jsme se znovu do toho nedostali. To vám taky chci říct. Jsme moudří lidé a my stojíme na základě Božího slova. Že když nevidíte nějaké projevy, to neznamená, že tam Duch svatý není. A že něco není v pořádku. Protože ono to potom vede naše myšlení. A víš, co budeš dělat? Budete chodit v Praze po zborech a řekneš, tady se nikdo nesmál, tady se nikdo netřál, tady to není v pořádku, jdeme dál. A přijdete do církve, kde se to jenom směje, kde jenom to a žádný Boží slovo se tam nevštěsá. To je ono, tady chci být, ale to, rozumíte mi, co vám chci říct? Nepřináší to užitek, protože Boží slovo je to, co máme dělat. Máme slyšet slovo Boží. Kdo nás proměňuje? Slovo Boží. A ty ostatní projevy, které přináší Duch svatý, jsou na základě Božího slova, na základě toho, že tam Duch svatý jedná. Ale není to o tom, rozumíte mi? Není to o tom. Moje víra nestojí, jestli mě Bůh uzdravuje, moje víra stojí na Božím slovu. Rozumíte mi? To neznamená, že když jsem nemocný, že jsem nějak mimo. Nebo když je někdo nemocný, že je nějak mimo. Nebo když má někdo problémy, se samozřejmě nějak mimo. Ne, prostě Boží slovo nám o tom mluví. A to je to, aby naše myšlení bylo navázáno a spojeno s Pánem. Rozumíte mi? Který jedná vždycky na základě Božího slova. Vždy, když je nějaká situace, vždy, když někdo něco říká, vždy, když chodíš a vidíš, že se něco děje, musíš vědět, že Boží slovo o tom mluví. Že to je v pořádku. A Duch svatý dosvědčuje tvýmu duchu, že to je v klidu a v pořádku. Je to jako řidiči. Když jsme všichni řidiči a vidíme červený světlo na křižovatce, nikdo z nás neprojde. Proč? Protože víme, že to je nebezpečí, že to není v pořádku. A takhle to je s Duchem svatým. Když Duch svatý ti dá zelenou, tak víš, že můžeš jet. A když víš, že tam je nepokoj, tak stojíš a hledáš, dokud se nerozsvítí ta zelená. Rozumíte mi? To je důležité. Protože opravdu naše myšlení potom vedou úplně jiné věci než Boží slovo. A pak přicházíš některý křesťan, který začne dobře, potom ti řeknou, ke mně přišel Ježíš a řekl mi, ty jsi ta nádoba. Tebe si chci tady teď použít. Všichni v církvi jsou mimo, tam už nejsem. Teď si chci použít tebe. Teď. Jenom ty. Rozumíte mi? A to jsou velmi nebezpečné věci. Jsme tým a navzájem vykazujeme svůj život a hlídáme jeden druhého. A to je nádherný. Já hlídám vaše životy a vy hlídáte můj život, jestli patříme Kristu. Já pak nemám mysl manželky, já pak nemám mysl pastora, já pak nemám mysl tamtý a tamtý církve, já pak nemám mysl toho a toho postoje. Moje mysl je Kristova. My pak máme mysl Kristovu a jestliže máš mysl Kristovu, děláš věci Krista. A tvoje myšlení vede Kristus. Amen. Víme, že v 2. Korinským 5.11 tam se zmiňuje, že jakoby práce, jak ďábel operuje a je tam napsáno, jeho myšlení nám ale nejsou neznámá. Takže my křesťané můžeme vědět, kde operuje ďábel. My to můžeme vnímat a cítit, protože je v nás Duch svatý. A ďábel, když přichází, on někdy přichází, většinou přichází jako anděl světla, že jo, a chce oklamat. Ale když seš napojený na tu mysl Kristovu, tak pamatuj, ďábel nikdy nepůjde podle Božího slova úplně, jakoby vždycky bude chyba. Protože Boží slovo je pravda a on je lhář. A on nebude propagovat pravdu a nebude tě nutit k té pravdě, protože on nenávidí Boží slovo. Ano, takže vždycky udělá chybu. On jako přijde, protože on má dvousečný jazyk, přicházel taky k Ježíši a říkal mu eventuálně Boží slovo, ale byla zatím lest, byl zatím jed a Ježíš mu opovídal slovem Božím z Ducha svatého. Protože my musíme rozlišit, že někdo může propagovat Boží slovo, ale z litery. Ale musíme mít Boží slovo z Ducha svatého a to je velmi důležité. To jsou dva velký rozdíly. Koukněte se na jeho listy. Ve starého zákona ty vás tak rozeberou, a řekneš jim jedno poselství z Ducha svatého a rozebereš úplně jen. Rozumíte mi? Takže vidíte to, že opravdu Boží slovo se dá vykládat spoustu věcna. Hlavně mám rád takový, který říkají, no já už jsem si 10krát mám přečtenou Bibli. A co o ní víš? No, je o Bohu. No a? No,
Jste mi čet, už si moc nepamatuju. Myslíš, že 10krát přečteš Bibli, tak budeš na kolenou pořádně. No, ještě jeden verš. Lukáš 9, verš 62. Kdož stáhne svou ruku k plu a ohlíží je zpět, není způsobilý ke království božímu. Tohle je jeden verš, který opakuju mnohokrát, protože ho považuji v dnešní době za velmi důležitý. Ano. Protože některý křesťané se opravdu ohlížejí zpět. A potom pán Ježíš říká, jestliže už jsi začal a začal si orat, nemůžeš se koukat na zpátek, musíš jít opravdu furt dopředu. Ano. A protože je tam ten starý člověk, který furt za námi utíká a furt nás chce dohnat. Furt chce a ono se mu to někdy podaří. Všimli jste si, některý křesťané začali dobře, i Boží slovo říká, začali jste dobře, proč jste se zase vrátili na zpátek? Mnoho křesťanů známe. Naše bratry a sestry, tak i vy, co jste třeba dlouho věřící několik desítek let, známe různých křesťanů, kteří začali dobře, byli nadšení a potom je dohnal starý člověk a oni se vrátili k tomu. Dohnal je. Tam minulost dohnala a oni jsou teď vedení tím myšlením těch starých, toho starého já. A to tak nemá být. To moje já staré, víte, kde je? Tady. A je takhle pěkně vysí kročák. Ukřižovaný, mrtvej, zabitej. A skrze Ježíše, který stál z mrtvých, jsem stál já z toho koupaliště tam. Takže kdybyste někdy chtěli vidět starého Jirku Kročáka, tak tam na Riu někde. Někde ve vodě, tam někde utopený, tam někde plave. Protože já ho nikdy nechodím vyhledávat. Nikdy nechodím na Riu, a seš tady, Jirko, starej. Nechodím tam, rozumíte mi? A to nesmíte i vydělat. Nesmíte hledat Jano, jsi tam někde, ty stará Jano? Ne, jsme nový stvoření v Kristu Ježíši. Staré věci pominuli, hle, všechno je nové. A to je to myšlení, kterým my jsme motivováni dopředu. A to myšlení potom vede tvůj život. Protože ty jdeš, ty něco doktor řekne, ne, Ježíš říká, že mám život. Jdeš dál, budeš mít cukrovku. Já, ne, Ježíš říká, že mě miluje a on je můj lékař. Rozumíte mi? Přijdeš někde, já tě nenávidím. Mě to nevadí, protože Bůh mě miluje a já tě taky miluju. Tvoje myšlení je vedeno Kristovým slovem a víš, co se stane? Najednou zjistíš, že jsi šťastný člověk. A to je přesně ono. Nechodíme tak, přesně tak, přijdeš do církve jako z pohřbu a řekneš, no to je hrozný. Doktor mi řekl, že mám tohle, že dlouho nevydržím. Tamhle, tohle, práci mi řekli, že mě propustěj, teď mi řekli, že mi vezmou nějaký peněz, hele, já jsem úplně sesypaný, jasně, potřebujeme modlitby, taky nejsme nějaký kruťáci, že jo, vždycky si s ním sedneme a budeme s ním mluvit, hovořit, ale jen chci definovat ten postoj jakoby takovýho člověka, který najednou je vedený tím myšlením. A to vedení toho myšlení, toho zlýho a těch věcí, které nejsou biblické, které jsou úplně opakem, o tě ovlivnilo tak, že fakt když jak mrtvý člověk, rozumíte mi? Oproti tomu, který fakt opravdu věří a má myšlení Kristovu, tak jde prostě zpříma. A absolutně pálkuje ty věci. Říkal mi jeden kluk, já jsem si sladil kafe před ním, dával jsem si druhou žičku a můžeš mít cukrovku a říkám, já nikdy v životě cukrovku nebudu mít ve jménu Ježíše. Rozumíte mi? Hned jsem odpálkoval jeho problém. Jo? Nebo jeho proroctví proti mému životu. A takhle my žijeme. Ano, cokoliv řeknou doktoři, tak jsi to řekl. Já jsem duchovní člověk, protože jsem uvěřil v Krista a potřebuji vědět, co na to říká Ježíš. Rozumíte mi? Tohle říkají lidi, tohle říkají v práci. Já jsem duchovní člověk. Já nejsem vedený myšlením naší fabrikou, nějakým ředitelem, nějakýma institutma, nějakou sociálkou. Já jsem vedený duchem Božím. A to je to, co bych chtěl. Aby křesťani znovu uchvátili. Protože pak seš neohrožený. A tomu se právě říká víra. Žiješ něčím jiným na základě Božího slova, než to, co ti říká svět. A svět ti to bude furt říkat. Ano. Jestli si nevezeš vakcínu, tak umřeš. A bude to tvůj problém. Ne. Bůh mi zatím nic neřekl. Já vím, že on je můj lékař a on je uzdravitel a ten, který je ve mně, je silnější než tedy ve světě. Rozumíte mi? Odpálkujeme Božím slovem a svým postojem věci, které svět by nám chtěl dát. A
odpálkováváme starého člověka, který by nás chtěl dohnat, z nás chtěl udělat znovu toho starého, a dáváme pryč věci, které by chtěly ovlivňovat naše myšlení, aby jsme tím byli vedeni. To je vše, co jsem vám chtěl dnes říct. Přemýšlejte o tom, bratře a sestro. Možná jsem někde uskočil, ale tak jsem byl třeba vedený Duchem Božím, aby třeba, víte, Duch Boží někdy pracuje, že chce oslovit přímo jednu osobu. Potom třeba kazat to trošku odskočí, ale je důležité v tom, co jsem dnes chtěl podat. Bratře a sestro, přemýšlej o tom, kým jsme někdy vedeni. Ano, ne? Tvůj vztah s Ježíšem nesmí ovlivnit ani tvoje manželka, ani tvůj manžel, ani tvé děti, ani pán učitel, ani rodina, nikdo, ty jdeš sám za sebe.